prosím klobouk kouzelníka Pokustóna a v něm bydlí 2 králíci. Bob a Bobek. Jenže tomu se nikdy z vyhřátého klobouku nechce. Vstávat a cvičit. Raz, dva. Ale proč? Protože ráno. Jenže já mám ještě noc. Vstávat, jde se do práce. Ale proč? Protože práce šlechtí. Hurá! Sláva, vyhráli jsme! Co je to za děsnej řev? Vyhráli jsme! Co jsme prosím tě vyhráli? Představ si, koupil jsem los a vyhráli jsme na něj pobyt u moře. Hurá! Jedeme k moři! Mně se, Bobe, zdá, že jedeme pořád kolem stejného města. To se ti opravdu jenom zdá. Za chvíli jsme u moře. Co tomu říkáš, Bobe? Tak to teda ne. Co ale podniknem? No co, půjdeme jinam. Okamžitě se vraťte, mimo pláž se neručí za vaši bezpečnost. Opakuji, okamžitě se vraťte, mimo pláž se neručí za vaši bezpečnost. Tohle je ovšem nádhera. Viděl jsi, Bobe, ty strašný žraločí zuby? To ti řeknu, měli jsme na mále. Tak, a teď si dáme lahodnou sluneční lázeň. Moře příjemně šumělo, lehoučký větřík mírnil sluneční žár a Bob s Bobkem vzpomínali na domov. Co asi dělá náš klobouk? Jestli pak ho nikdo neukrad. Vzpomínali, až blaženě usnuli. A věřte, nevěřte, oběma se zdál úplně stejný podivný sen. Odněkud zdaleka přiletěl jejich klobouk a spustil. Jsem létající klobouk a odvezu vás, kam si budete přát. Nastupujte, pospěšte si, odlétáme. Letí se vám dobře, moji milí králíčkové? Není vám špatně od žaludku? Je nám prima, viď, Bobku? Už víte, kam chcete letět? Někam, kde je krásný, hebký písek. A taky voda, jako křišťál. Čistoučký písek, křišťálová voda, už tam letím. Bobku, to je nádhera. Pořádně si zadovádíme, že jo? Tak co, kamarádi, jak se vám tu líbí? Moc, no je to bezva. To si máme, viď, Bobe? To ti řeknu, jako v ráji. To jsem rád, že se vám tu líbí. Tohle bude tunel, jaký ještě nikdo nepostavil. Kam letíš, klobouku? Musím se trochu porozhlédnout. Kam pak, plavčíku, co pak bys rád? Co je ti do toho, klobouku? Zmizni, povídám. Bobe,
Něco se děje. Tady jste, vy neukáznění kreanti. Odlet, kamarádi, pospěšte si. Králíčkové, moji milí, provedli jste to fikaně. Co když nás ale dohoní? I nedohoní. Ale víte co? Trochu si zakouzlíme. Čáry máry fuk a z toho krásného snu rovnou domů. Dobrou noc.